Jsme zpátky ve studiu Mixer Show na Očku, které už se zaplnilo, protože našimi hosty je skupina Midi Rabbicat. Nazdar! Ahoj! Možná na začátek musíme říct to, že nejste úplně kompletní. Máte mezi sebou tady jedno volné místečko. Jsme se dotkli. Pojďte pozdravit chybějícího člena a zároveň vysvětlit, kde je. Tím je Nero Skárč, náš miláček kapelní, takový plyšáček, a on ten plyšáček trošku onemocnil. My jsme totiž jsme všichni takový načatý, ale zrovna jsme točili ze soboty na neděli klip přes noc a tam nás to všechny dorazilo, takže ho zdravíme, jako by to byl s námi. Točili jste venku na mrazu? Točili jsme v Discolandu. Čili jsme v Discolandu, jestli... To ještě víte, stojí? Co je Discoland, stále, ano, stále stojí. A netopí se v něm. To nevidět teda. Tak já jsem ráda, že aspoň tady se topí, nebo tady už to začíná hezky topit. Děkujeme, že jste i tak přišli, i když jste teda nemocný a že si s náma užijete odpoledne. Já musím hned okomentovat tvůj krásný outfit. O, děkuji. Se mi to líbí. Mě taky. Jsi taková jako... Nebo vy si asi celkově hodně zakládáte vlastně na tom, jak na kšeftech nebo na vystupování prostě vypadáte. A ne? Nebo? Jo. Já jsem se smál jenom tomu slovu kšeft. Jo, pardon. Vy neděláte kšefty, vy děláte umění, že? Ano. A přesně tak. Vystupování. Jako takže... zakládáme si na tom asi, no, docela, teď už vlastně úplně, no, ne docela. Dřív jsme to jako hrotili jen tak trošku a to byla ještě taková spíš elektroswingu, když jsme hráli. A to jsme hodně nakupovali v sekáčích a kluci si už pak chodili sami do sekáčů a vždycky prostě jenom fotky. Máme si brát tohle, co to máme koupit tohle. Takhle máme jedno putovní sako, který jsme koupili úplně na začátku naší kapely. A teď jsme ho použili dokonce i v tom klipu, co jsme točili teď o víkendu. A říkali jsme si, že je fakt putovní sako, protože to vystřídalo snad všechny členy od focení přes klipy až po koncerty, takže ho jednou lidem představíme, možná jestli už se teda nevšimli, a doufáme, že ho do budoucna budou hledat i v těch dalších. Ale jako teď už spíš si necháme šít věci a tak. A je to vlastně všechno, vymýšlíš si to ty i pro kluky, nebo to máte tak jako, že globálně si řeknete, hele, tohle to se nám líbí, tohle bychom jako by chtěli, nebo je jak to kdy, tvoje vize? Dlouho jsme spolupracovali s Natálkou Duvkovou, návrhářkou, od který já jsem si nejprve půjčovala kostýmy, vlastně ani jsem se půjčila kostým, to je poprvé v roce 16, když jsme jeli hrát na Glastonbury Festival. A pak jsme s ní spolupracovali dál, že nám vlastně vymýšlela i šila ty kostýmy. Ale teďka vlastně co chystáme kostýmy zrovna do Fóra Karlín, který bude mít 22. listopadu. Tady nenápadně protlačím už. Tak tam jsem většinu vymýšlela já, buď jsem něco objednala, nebo jsem to necháme šít od Švadleny teďka, ale vlastně jsem to jako celý dávala dokupy. Tady to černý, to jsou peříčka? Jo, tady na jsou. Druhé straně. Ano, to jsou peříčka. Ty mám od Šarbičkový, to je moje kamarádka Anička Čurlová, která mi vyrábí takovýhle krásný věci i takový velký koruny na koncerty. Boží. A tak. Boží. Tak od módy se pojďme dostat pomalu k muzice, protože před náma je váš aktuální videoklip, který se jmenuje Freedom. Tak zeptám se, co se týče kostýmu do Freedom, byla to tvoje volba, nebo kdo to tam dělal? No, pokud se bavíme o těch balónech, který tam hrajou velkou roli, tak to byla moje volba. Vážně se vybrala ty? No, já jsem někde našla totiž nějaký video lidí skákajících v takových balónech a přišlo mi to hrozně komický, že to sedí k té naší písničce. A tak jsme našli někde na internetu, objednali a pak jsem se proklínala celý natáčení, že dostat se do toho balónu byl úplně nadlidský výkon. Takže jsme to fakt udělali v takovouhle stranu. No, a takže tam jsme jako ty ostatní kostýmy moc neřešili, protože tam šlo fakt hlavně o ty balony. To je naprosto jasný. No tak možná se na to podíváme, možná to jo, bude úplně nejlepší. Midi Rabbicat, aktuální single, který se jmenuje Freedom. Možná my děláme takovou tradici, že interpret si vždy má možnost ten videoklip uvést, tak jenom v krátkosti. Uveď. Kdybyste chtěli. Midi Rabbicat, Freedom. Právě jste viděli videoklip Freedom od kapely Midi Rabbicat. Gratulujeme, tleskáme. A máme i ve studiu dneska v Mixer Show. Takže krása. Mě na tom videoklipu nejvíc zaujalo to, že tam byly zobrazeny i části Brna. Protože já jsem Brňák, tak jsem to poznal. Správně jsi to poznal. Proč zrovna Brno? Ale nebylo tam jenom Brno teda. Nebylo tam jenom Brno. My jsme zrovna, nebo to chceš říct? Honzíku. Já jsem chtěl říct jenom, že Brno máme rádi. To jsme rádi. Sice jako jsme teďka už všichni Pražáci, ale Brna si velice ceníme a proto jsme se taky rozhodli dát si ho do klipu. A my jsme zrovna, když jsme točili ten klip, tak jsme hráli na brněnském.
Tak jsme hráli na brněnském Majálese a volali nám právě ze studia, kde to stříhali a klíčovali, že by potřebovali nějaký pozadí, nějaký hezký pozadí. No tak Mikuláš tady chodil po areálu Majálesu, po centru Brna. Měli jsme na to asi tak 2 hodiny nebo něco takového, abychom pak stihli být na zvukovce a řekli, že potřebujeme nějaký zábery. Tak jsme řekli, tak jdeme udělat nějaký zábery a bylo tam spousta zajímavých věcí, jako ty brněnské hodiny jsou skvělý, že jo? Tak. No, hodiny, to je odvážné tvrzení asi. To přímo vybízí a jinak jako tam bylo krásný zákoutí na výstavišti, jako listy stromů, klid, božský ráj. Takže. No a krom Brna, kde jste to ještě natáčeli? No, krom Brna jsme to natáčeli v Praze ve studiu, ale to pozadí ještě, tam jsou vlastně i záběry z Koreji, ze Soulu především, kde my jsme vlastně v chvíli po tom brněnském Majálesu jsme tam měli, protože jsme byli taky v květnu, že jo, říkám to správně. Takže a tam my jsme byli už po druhý hra, tak jsme říkali, tak ho tam vrznem taky. A vlastně další telefon a hele, tak ještě prostě ještě Brno máme, další, tak ještě jste v Soulu, tak ještě přivezte. Ještě nějakou velkou velmoc vlastně světovou vedle Brna. Další, další velmoc. A my jsme hlavně taky, my už jsme jako v minulosti jsme natočili víc klipů, protože máme třeba z Berlína, máme klip z Montrealu a to vlastně ze Soulu a teď můžeme říkat, že ho máme i z Brna. Ještě z Louisiany máme klip. A z Louisiany, pravda. Tak vy celkově jako kapela jezdíte hodně po zahraničí, což je super. K tomu se určitě dostaneme, ale mě ještě zajímá, proč teda vlastně tam jste v těch balónech? Jakoby co to mělo teda za... Tady no, vidíme na fotce, na vašem Instagramu. No, to jsme celý my. To je prostě, já nevím, mě to fakt, jak když jsem viděla to video, to bylo tak neskutečně chytný, že se říkáš, já jsem se pouštěla třeba 4x dokola. To je tak skvělý, to musíme mít. A nám to přišlo jako, že zrovna se věděli, že to byla vlastně poslední písnička před novou deskou a věděli jsme, že ta deska už bude úplně jiná. Jsme si říkali, uděláme to jako fakt takový, je to vlastně takový rozloučení jakoby s těma starýma Midi Rebiket. A jsme si říkali, fakt jako pojďme toho udělat jako co nejvíc, jako jsme my prostě. A my jsme prostě takový jako střeštění. A ty jsi tam měla na hlavě ten oranžový velký balón? Ano. A trošku ti to obarvilo vlasy, že? No, ono v tom bylo dost horko, jak se zapotila, tak to pouštilo barvu. Pouštilo to barvu, no. Tak je to jasný. No já musím říct, že mě to strašně baví, hlavně jak je to hravý a jak tam vlastně je to prostě vtipný, je to fakt, děkujeme. Fakt je to super. To jsme celý my, no. Ono to je právě pointa té písničky, že je to písnička o svobodě, tak jsme si říkali, prostě natočíme klip, kde si budeme dělat, co chceme, úplně se odvážeme a prostě takováhle kravina, to je podle nás to co to přesně vystihuje. Jako to jsme fakt my, protože do té doby vždycky si říkají, ty klipy musí být hezký prostě, musí být jako světový klipy a tohleto a my jsme si říkali, ty ale tohle jsme fakt, jako většinou my už takhle, když jsme si před pár lety dělali nějaký jako road movies prostě ze šňů a z koncertů, tak většinou vypadali jako takhle. Jasně. Fakt, jako. Zabalený do folií a tak podobně prostě různý věci. Když jsme tady u těch klipů, tak jenom v krátkosti. Tohle je zatím poslední vydaný, ale už jste zmínili, že aktuálně pracujete na novince, jste hodně aktivní poslední týdny. Můžeme teda jenom v krátkosti říct, co to bude za single, na jaký děláte videoklip? Bude to k písni Numbers. Písnička s název Numbers je to vlastně titulní píseň z celého alba. A no a vyjde už snad za týden, doufujeme. Oh, no. Můžete nám říct nějaký malý spoiler, nebo na co se můžeme těšit ve videoklipu? No, ne, je to tajemství? Z takový tajemství to není. Točili jsme ho v legendárním Discolandu. Jestli někomu říká něco jméno Ivan Jonák. Ano. Tam jsme to točili, takže hodně exponované místo. No a tak jsme to právě ve spolupráci s Baobabem, což je produkční studio, který pro nás ten klip točilo, vymysleli odpovídající jako scénář, kde nebude chybět třeba šarvátka, dvou stačen a různý uchylný kostýmy, jak je nám vlastní. Takže videoklip s děvou linkou vlastně. Je tam nějaký příběh? Je tam příběh. Je tam. Těšíme se. Máme se na co těšit. Skupina Midi Rebiket zůstává v našem studiu. My teď dáme další SMSku, o kterou jste si napsali. Jsou to nový Coldplay. Přiznám se, že vyslovit název tohoto singlu není vůbec nic jednoduchého. Chce to teda Marťas, chce to zahrát k svátku. My přejeme všechno nejlepší k svátku. A ten single se jmenuje Orphans. Orphans, podle mě. Orphans. Prostě nový Coldplay, no. Pondělní Mixer Show je v plném proudu. Našimi hosty jsou Midi Rebiket. A vám teď v říjnu vyšlo album. Je to tak? Ano. Jmenuje se Numbers. Říkám to správně. No a vy s třetím albem jste tak nějak jsme zaslechli, přišli s tím, že vlastně opouštíte teda tu starou éru Midi Rebiket a jdete se transformovat někam výš, jinam, dál? Ano, do výšin. My už jsme asi těma transformacemi jako prošli, už jich bylo více, no, asi tak.
Bylo to vlastně tím, že jsme, když jsme začínali hrát, tak jsme úplně jako hráli electroswing. Ač ne moc dlouho, ale už jako vlastně jsme pak z toho dali fúzi jako více dalších stylů, že už to fakt jako bylo jako elektro namíchaný úplně se vším. Nejen electroswing, tak právě tady Mikuláš vymyslel název pro náš nový styl vlastní. Glamtronic. Glamtronic. Takže jsme jako říkali spojuje Glamtronic. Takový to, promiň, skáčuje řeči. Promiň. Ale spojuje to takový ten element, který je asi charakteristický pro nás, jako glam. To je takový to všechno svítivý, žofinka. A tronic, což je to elektronika, což jsme jako my, takový tvrdý, že jo, drsný. Takže jste vlastně světový a zavedli jste nový hudební žánr. Vlastně, no styl. A vlastně moc nechceme, aby ho hrál někdo jiný. Ne, teď se mi znovu někdo v posledním rozhovoru ptal, jestli vím o nějakých jiných interpretech, který něco takového hrají, a říkám, já doufám, že ne. No, ale je to vlastně... Chceme být originální. Tak, ale je to vlastně jako fakt spojení toho, jako té vizuální stránky, která je pro nás fakt důležitá, jak na koncertech, tak i mimo a té elektroniky. No, ale každopádně, teď se to ještě jako trošku mění, nadále to bude Glamtronic, jaká trošku tvrdší, jsme trošku přitvrdili, my říkáme takový, jako, že doteď jsme měli fakt takovou dětskou fázi takových těch dětí odporujících vyrůst, až vlastně nás život tak oprejskal, že vlastně už jsme teda fakt udělali dospělejší desku trošku. A teď se to všechno změní, no, tak uvidíme, jakým stranem se to bude vyvíjet dál. No, já myslím, že jste velmi originální, v České republice vlastně není nikdo, kdo by se s vámi mohl srovnávat na tady tom poli hudebním. Nicméně na té desce, ještě teda odbočím k té desce, máte tam nějaký hosty? Je tam někdo, kdo by s váma dělal třeba nějaký feat nebo něco? To nemáme. Tato ta deska je fakt přímo jenom, jako o jenom o nás. Ale budeme mít spoustu hostů právě ve Foru Karlín, kam jste všichni zváni. A jestli tam nepřijdete, tak si nás nepřejte. Bude tam s náma hrát kapela Noha, než se Human Heart, Art, pardon. Ty určitě znáte, to je prostě, my jsme měli hrozně rádi, ještě než nás kdy vůbec napadlo, že budeme takhle hrát, takže to. A když si řekne Noha, vybavím si tu kafe. Přesně tak, říkáš to správně. A taky tam s námi bude část kapely Rychlá sekce, kapely Circus Brothers, který doprovodí přímo nás, nebo hrát co, doprovodí přímo nás s náma, takže budeme mít i živý dechy a tak, no a prostě jako obecně to bude celý pestrý hrozně. To jsem viděl i na vašem Instagramu, že Circus Brothers, jestli to říkám správně, už se objevili na vašem storíčku, že s vámi pravděpodobně trénují a cvičí. Takže přípravy na Fórum Karlín jsou v plném proudu. Jak často nebo kolik hodin denně se připravujete a zkoušíte? 24. Výborně. Můžeme ano říct, kolik hodin denně se nepřipravujeme. Asi tak 3. No, jenom když spíme, tak neřešíme Karlín. Občas i když spíme, tak se nám o tom zdá. Mně se o tom zdá fest. Ale jinak poslední dva měsíce mám vlastně permanentní přípravy, protože tam bude strašná spousta věcí, které je potřeba zorganizovat, které je potřeba naplánovat. Připravujeme úplně novou show, nový stage design, takže ten jsme museli dávat dohromady, připravovat nějaký obsahy pro tu show, všechno to správně načasovat a taky samozřejmě nacvičit nový písničky, nacvičit je s hostama, nacvičit choreografie. Je toho prostě hodně. Budeme mít i choreografie tentokrát poprvé. Poprvé, no. jinak si jedete každý solo. No, tak jako dělali jsme si takový jako pár kroků, kterým se asi nedá říct choreografie, jo, protože podle mě, když chodíš zleva doprava, tak to neznamená, že to je něco jako speciálního. Ale tentokrát opravdu jsme se spřáhli se Zizuje a ta nám vlastně dělá veškerý choreografie, chystá s dalšíma tanečníkama a i nás si vezme na paškál během následujícího týdne, takže mi od zítřka fakt jako to se těšíte, že? Tak my se těšíme. Oni se těší právě. No, oni se těší. Oni dokonce sami si řekli tentokrát, sami za mnou přišli, že ze mý strany žádný tlak, že si chtějí během koncertu minimálně jednou převlíknout. Hezky. To vždycky dělá jenom Žovka, že? My jsme na to neměli čas, my jsme museli nějak hrát, ale tentokrát jsme vymysleli ten koncept tý show tak, že tam si tam prostě uděláme tu malou mezírku, kdy my se budeme moct taky převlíknout, protože nechceme, aby všechno si to vyžrala jenom Žovka. No, 22. listopadu se teda blíží, je to už příští týden vlastně. Ano. A my si právě o tady tom koncertu budeme povídat i za chvilinku. Před chvílí jsme si u nás v Mixer Show povídali o tom, jak se můžete zapojit do nového projektu, který se jmenuje KB Symphosix a tím pádem vlastně mít kapelu a začít hudebním životem, ale my tady máme už kapelu, která spolu jezdí strašně dlouho, Milly Rebicket. Jak vy jste začínali spolu? Jaký byly začátky takovýhle kapely?
pěkný, takový bezstarostný. No ono už je to taky nějaký pátek. Je to 7 let. Ty brďo. Přes 7 let. 7 let, no. Ale my se známe už delší dobu vlastně. Mm-hmm. My jsme se dali fakt dokupy jako kamarádi, kteří se znali, věděli jsme, že si prostě budeme rozumět jak po hudební stránce, tak lidsky, což je prostě fakt důležitý v té kapele. Pak když s nima trávíte prostě 8 hodin v zavření v dávce, tak neradnost se nemít rádo. Ale být týden někde v zahraničí jenom s tou samou partou lidí, jo, tak kdyby to byli nějaký blbečci, tak by se to nedalo přežít. To jsem chtěl říct, vy blbečci nejste, takže se to přežít dá. No to bychom, ale jsme všichni stejný blbečci. Už to není jako takový ten blbeček, ale blbeček, blbeček. No, a takhle jako skupina blbečků cestujete hodně po světě. Ano. No. Vy jste byli na spousta místech, opravdu jste procestovali už kus světa. Dá se to nějak ve zkratce jako říct, kde všude jste byli a hráli, kam si vás pozvali? Jako dá, třeba kde jsme nebyli. Nebyli jsme v Austrálii a na Antarktidě. Jinak a v Jižní Americe, pokud bereme jako samostatný kontinent, jinak už jsme byli všude. To je boží. Máme tam teda ještě pár zemí, ve kterých jsme nebyli. To je pravda. V rámci těch kontinentů, kde jsme byli. Třeba Afriku máme ještě docela takovou neproježděnou. Tam jsme byli zatím jenom v Egyptě a v Alžírsku. No a na co nejradši vzpomínáte? Na jakou zemi, kde se vám tak jako nejvíc líbilo? Nebo nějaký zážitek největší? No. Za mě rozhodně ve Spojených státech a v Kanadě. Možná ta Kanada ještě trošku převažuje. Protože to bylo takový, jako že jsme tam měli první rok, to jsme měli 3 koncerty v Kanadě a potom 2 v Americe. A pak jsme vlastně jeli do Louisiany rok na to. A to bylo fakt takový, jakože do té doby kdokoliv nám řekl, že pro českou kapelu nemožný uspět v zahraničí, tak my jsme najednou věděli, že to prostě, my jsme jim v celou dobu říkali, to není pravda, ale tam to byl fakt jako důkaz toho, že to tak opravdu není a že prostě se to stát může. Protože vlastně, když jsme měli po druhý, tak jsme hráli v Louisianě na festivalu, International Festival de Louisiana, a bylo to prostě neuvěřitelné. Hráli jsme 2 dny po sobě ve 2 hlavních částech na 2 hlavních stagech. Takže druhý večer jsme prostě hráli pro celých 10 000 lidí a bylo to možná i víc. Byl to fakt neuvěřitelný zážitek a i rok předtím vlastně, když jsme byli ještě v Kanadě, tak nás dokonce vlastně ke konci roku, to byl rok 2017, nepletuli se, a vlastně na konci roku vyšlo v Otavě prostě žebříček top 10 kapel, jako top 10 shows roku 2017, a tam jsme tam byli vlastně vyhlášeni jako 1 z těch 10 kapel, wow. Le Muse a 50 Centa a, wow. A tak jsme si říkali, jo, je to možný a tady to máte všichni, kdo si nám říkali, že to tak nejde. To je krutý, ale jak se to stane, že kapela z malé české zemičky uprostřed Evropy se dostane takhle do světa, ať už je to Kanada, Otava, anebo Afrika a tak dále. Máte schopného manažera? Nebo? To každopádně, ale jako to je strašná spousta faktorů, která to ovlivňuje. Je potřeba samozřejmě hodně pracovat. Je to o tom jako makat na tom neustále, vlastně permanentně, prostě nějak se snažit se vyvíjet, snažit se dělat to prostě podle sebe, dělat tu hudbu originálně, protože jako na světě existují miliony kapel, které hrajou všechny to samé, ale je potřeba si v tom najít něco to svoje, nesnažit se jenom třeba nějak připodobnit nějaký kapele, co už slavná je, to nikoho nezajímá. Takže právě jako dělat si to po svým, dokázat tím zaujmout ty lidi, dát tomu nějakou přidanou hodnotu, což my se snažíme prostě tím jako propracovávat show, mít kostýmy, který jako zaujmou, který jsou extravagantní, který to dokreslují tu hudbu. No a samozřejmě je to taky trochu o štěstí a samozřejmě hodně o dobrým managementu, což náš manažer Petr Blažek, ten se do toho natchnul už právě v našich začátcích. Ahoj, Peťo. On se určitě kouká. No a ten jako na tom udělal neskutečně moc práce a prostě dokázal nás protlačit právě všude takhle a dokázal těm správným lidem říct, tohle z té kapela, tu si puste, ta za to stojí. A ty lidi si to poslechli a dali na něj. No. Skvělý. No, klobouk dolů, opravdu klobouk dolů. Děkujeme. Teď ale máte koncert v České republice. Ano. Ten nejzásadnější. No a přijdete? No já doufám. 22. Já se podívám do diáře, uvidím, já se podívám do diáře. Já už jsem se tam podívala, myslím si, že máš volno. Ty jsi koukala. No. Ježiš, to je ostuda. Já myslím, že právě nemá volno, protože bude v Karlíně. Už nemá volno. Tak. Takže 22. listopadu v Karlíně, Fórum Karlín, od kolika? Od 8 hodin? V 7 dveře, od 8 určitě bude hrát už noha a pak to bude nás na nás. Můžeme se těšit ještě třeba na nějaký merch nebo na něco? Určitě jo. Dostání. Určitě k nový desce samozřejmě připravujeme novou kolekci. Oh. Takže to by máme tam mělo na toho spoustu. Hodně nositelního, takže. I pro kluky, i pro holky. Ano.
To my neděláme rozdíly. A co se týče vstupenek, tak jsou ještě k dostání někde na internetu? Určitě jsou, hlavně přes Go Out se dají kupovat. Samozřejmě i třeba na našem Instagramu MidiRabbitCat probíhají soutěže, takový nárazový nebo tam dlouhodobější volístky, je toho všude spoustu. Ani nemusíte moc pátrat, je to prostě fakt jednoduchý. No, budeme se těšit. Moc na ty zahraniční zkušenosti, které se promítnou ve fóru Karlín. Zpíváte v angličtině a to je vždycky sexy. Oh yeah. Další otázky za chvilku. Teď si dáme SMSku, která je připravená. Ano, SMSka. Ahoj Očko, prosím o Selenu Gomez, Lose You to Love Me. Zdraví Petra. Peťo, tady to letí. My si tady na Očku pořád povídáme se skupinou MidiRabbitCat, tedy se třemi čtvrtinami, nebo jak to mám, no prostě se třemi členy. Ono je to složitější, jako s těma počtama u nás. A pořád se bavíme o vašem koncertu, který bude ve fóru Karlín. Já chci jenom říct, že my vlastně trošku na ten koncert nalákáme za chvilku, protože pustíme vaše živé vystoupení z festivalu Colors of Ostrava. Mm-hmm. To bude hnedka po tomhletom vstupu, tak si na to počkejte. Ale zároveň máme dobrou zprávu. Ano, máme skvělou zprávu, protože my budeme soutěžit o lístky právě na 22. října do fóra Karlín na MidiRabbitCat. Na váš koncert. Tady ta soutěž bude probíhat na našem Instagramu televize Očka. A co můžeme udělat pro to, aby jsme vyhráli tyhle ty dva lístky? No my dva asi nic, my jsme mimo my soutěž. Nic, no, ale vy můžete. Co je potřeba? Sledovat na Instagramu profil MidiRabbitCat. Ano, správně. A pod ten post na instagramovém profilu Očka označit někoho, s kým byste 22. listopadu do fóra Karlín na MidiRabbitCat vyrazili. Ano. Takže dva kroky. Following MidiRabbitCat a na Instagramu Očka pod ten post, který půjde na Instagram za chvilku, označit kámoše nebo kámošku nebo někoho prostě. Je to tak. Je to hrozně simple, hrozně easy, takže běžte na to. Zkuste svoje štěstí, vám budeme držet palce. My taky. A vyhodnocovat budeme ještě dneska, na konci pořadu, zhruba za tři čtvrtě hodinku. Takže s náma musíte zůstat, abyste se dozvěděli, jestli jste vyhráli a měli jste štěstí. Takhle je to jednoduchý. Jinak, když se teďka ještě na chvilku odpojíme od hudby, vím, že asi nemáte moc volného času, speciálně v posledních dnech, protože nové album, klipy a tak dále, ale když už máte volný čas, co takhle děláte? A každej sám klidně, každej sám. Já už ani nevím, tyjo. Já se zamyslím. Já jsem jezdívala hodně na koních. Aha. Ale už taky moc nejezdím. Mě to náš Peťa, manažer, to nemá moc rád. Měla jsi zranění nějaký? Neměla jsem zranění, ale jednou jsem spadla před koncertem a nebylo to moc milý. No. A tak, ale prostě jak tomu furt jdu. Takže když mám čas, tak jako jedu. Kdybys přijela do fóra Karlín na koni, to by bylo hustý. To je můj sen samozřejmě, ale myslím si, že na něj ještě brzo. To si necháme na příští rok. To si necháte na Auto Arénu. Na Auto Arénu. Jo, tam přijedu rovnou na stage. Kluci, co vy? No, já chodím hodně často do hospody, když mám na to čas. Já vím, že to řekneš. To je hezký koníček. Moc hezký. No, to je takový můj koníček. On tady pracuje tak jako ze svého obranu. Myslím. Já pracuji všude. Mm-hmm. On pracuje všude. Já jsem se teda totiž taky bála, že řekneš, že tím koníčkem je dělat účetnictví, takže... Já jsem nad tím přemýšlela, ale to mi přišlo takový moc nudný, tak jsem řekla radši tu hospodu. Zkrátka vaše kapele, v podstatě i váš koníček, můžeme to takhle uzavřít. No, to je 100%. A my si teďka pustíme vaše vystoupení z Colors of Ostrava. Jdeme na to, MidiRabbitCat. Ve studiu Mixer Show na Očku se teď aktuálně osvěžujeme. Dostali jsme tady novou edici Coca-Cola Zero. Je to edice Star Wars. Já tady mám třeba R2-D2. Koho já mám tě? Podle mě nějakou princeznu Leu. Jo, to je dost možný. No, ale kromě toho, nás to dostalo, proto jsme to chtěli zmínit, jakože Star Wars, super. Ale kromě toho dohrál Tigrovaný spray. A to nás dovádí k otázce, co vlastně MidiRabbitCat poslouchají, když jezdíte takhle jako dlouhé hodiny v dodávce třeba, co si pouštíte? Tohle třeba jo. Jo? No, jasně. Zdravíme Štěpán. Štěpán vás baví teda. Ano, my tak jako obecně rozposloucháme takhle nějaký kolegy. Třeba je AR posloucháme, The Monkey Business, Hentai Corporation. A ze zahraničních dost teda třeba. Vitalik, Poison Lips. Chemical Brothers, Justice. Daft Punk. Ale u nás v kapele je to takový, že my máme vlastně strašně široký ten žánrový obzor, protože každý z nás vyrostl na jiný hudbě a poslouchá vlastně ve finále každý jinou hudbu. Takže tam se to
tam se to fakt jako třeba od nějakých těch hentai corporation až po nějaký úplně diskárny. Tak. Je to mix prostě. Je to mix. Ale kdybychom vám teď na očku na konci tohohle vstupu mohli něco zahrát, jeden videoklip, na čem byste se zhodli, vy tři? Co takhle ten Daft Punk třeba? Šlo by tak? Daft Punk by šlo, klidně. Já bych byl pro, rozhodně. Já může taky. Být. Dobře. Tak uvidíme. Vyslali jsme přání do nebesí, třeba ho někdo v režii slyšel. Ježíšku. Ale teďka už bychom si s váma chtěli zahrát rychlo otázečky. To je bolestný vstup tohleto. Já myslím, znamená, že ty pravidla znáte. Padne rychlá otázka na jednoho z vás. Potřebujeme rychlou odpověď na první, co vás napadne. A můžeme odpovídat dohromady, když jeden nebude vědět, tak odpoví druhej. No, to je trošku doping, ale přivřem oči, ale pouze výjimečně. Vyberte si, kým chcete začínat. Mikuláš. Fajn. Tak jo, já to odstartuju. Budete na to mít jednu minutu, musíme to do té minuty stihnout, jo? Důležitý. Okay. Takže 3, 2, 1, jedeme. Čteš? Jo, já čtu. Mikuláši, co nejdivnějšího si kdy jedl? Podle mě nějaký šneky. Tak, jedeme dál. Kde nejlepší publikum a proč? Kde je nejlepší publikum a proč? Kde všude, všichni jsou skvělí. Další otázka. Kdo je v kapele největší proutník? To nemůžu říct. No tak. Ne, a mění se to v čase. Tak, je těžší 5 kilo peří nebo kilo železa? Všechny stejně vážejí. Dobře. Jakou první věc uděláš, když ráno vstaneš? Jo. Kouknu se na telefon, no. No, je to tam. A je to tam. Další kapelní otázka. Komu by si z kapely nikdy nesvěřil dítě? Komukoliv. Šup. V pohodě, dobře. Co si myslíš o Gretě Thunberg? No, je to milá holka. Dobře, a poslední otázka. Jaká je tvoje poslední zpráva v direktu na Instagramu? Teď od Gabči Heclový. Ahoj, Gabi. Stihli to krásně. Vyhráli jste, nádhera, gratulujem. Děkujem. Na jedničku, bylo to stresující, ale dokázali jste to. No a za odměnu tedy videoklip, který jste si vybrali. Chtěli byste ho třeba i někomu poslat, Daft Punky? Nerovi, který je doma. Nemocňáčkovi našemu, no. No jo. Tak to tě zdravíme, pusinko. Ve studiu Očka pořád netrpělivě tady sledujeme a hypnotizujeme náš Instagram, protože právě na Instagramu Očko TV probíhá soutěž o 2 lístky na koncert Midi Rebiket ve Fóru Karlín, což je v Praze, pochopitelně, 22. listopadu. Jdeme to tedy rovnou vyhlásit? Máme to tam rovnou odbouchnout. Jo. Vyhlašování nebo takhle, výběr výherce bude v režii kapely. Tak já kofie. Jedu a ty bouchneš prstem někam? Nezapomeň to aktualizovat předtím. Aktualizuju. Tak já se taky nekoukám, jo. Můžu? Kdo to je? Kdo to vyhrál? Nádherná. Je tam nádherná a empatická. Nádherná. Je tam, tamhle. Gratulujeme. Označila empatick, se kterou pravděpodobně půjde na koncert. A my gratulujeme, je vítězka. Jinak já jsem se ptal na to, jestli máte letos ještě nějaké další koncerty, kde je vás možno vidět? Ne, nemáte. Všichni, kdo nás chtějí vidět, musí přijet do Fóra Karlín. Přesně tak. To je důležitá informace. Je to tak? No, to je důležitá informace. My potom vyrazíme pravděpodobně na turné, ale zdá se, že až na jaře, právě protože teď to máme fakt hodně s Karlínem, takže pak vlastně si dáme takový kapelní prázdniny. Jako každý rok touhle dobou a pak se na toho vrhneme zase. To máte takovou tradici, že během Vánoc nebo na začátku nového roku máte volno? V únoru. Většinou tak na přelomu ledna února dáme kapelní prázdniny, to je vždycky taková jako okruková sezóna. Mm-hmm. Tak hlavně naberete síly, že jo, na festiáky, na celý léto, na všechny ty koncerty a potom můžete v plný parádě vyrazit a zase koncertovat. My se budeme těšit určitě. Abychom to tedy zhrnuli, protože je to náš poslední vstup v rámci Mixer Show, takže koncert 22. listopadu, pravděpodobně se tam pokřtí i album Numbers. Ano, ano. To se pokřtí. Což je důležitá informace, šampaňské sebou, přátelé. No hlavně kapela. Dobříšek. Album je venku, takže posluchači a diváci si ho můžou najít, obstarat. Určitě, sehnat. Poslouchejte ho, mějte ho rádi
a tak. Z toho na rukou. No my albu přejeme co nejvíc úspěchů a vám samozřejmě taky a děkujeme, že jste za náma přišli, že jste nás poctili vaší návštěvou. My rádi. Snad se uvidíme rádi příští jsme pátek. My s vámi strávili odpoledne. My s vámi. Snad se příští pátek vidíme všichni ve fóru Karlín. Na vašem koncertě. My tam rozhodně budem, takže... No, to doufáme. Takže přijdete pozdě. No, no. I to je možný. Takže ještě jednou děkujeme a rozloučíme se s váma písničkou, kterou tady po nás chtějí na přání. Zdravím Olčko, prosíme o Harryho Stylese Lights Up pro Tinku, pro Janču, děkujeme moc a taky pro Midi Rebiket. Děkujeme. Děkujeme. My děkujeme. Tady je hudba.